11. listopadu se v budově městského úřadu v Litomyšli konala další pravidelná tisková konference. Starosta Kašpar informoval o pokračujícím hledání ředitele nebo ředitelky Centra sociální pomoci. Podrobné podmínky jsou na webu města. Radomil Kašpar prostřednictvím novinářů pozval občany na dvě besedy 18. listopadu v zámecké jízdárně. V 17. se bude diskutovat o prvním povolebním roce. Na dotazy bude odpovídat vedení radnice i vedoucí jednotlivých odborů městského úřadu. O hodinu později, v 18 hodin, se na besedě křeslo pro hosta bude hovořit mimo jiné o kontroverze budícím použití laminátu na zámeckém návrší. Na dotazy bude odpovídat autor architektonického řešení jízdárny, kočárovny, dětského pavilonu a anglického parku, architekt Jan Šépka. Ty emoce kolem laminátů v Litomyšli pořád nějakým způsobem se nám vrací, takže, takže jsme se domluvili, aby pan architekt přímo komunikoval s našimi spoluobčany. Já doufám, že, že nebudeme muset přizvat městskou policii. 14 dní trvající průzkum v Litomyšli ukázal, že 80% aut zde jezdí rychleji, než by mělo. Město Litomyšl proto v současné době pracuje na projektu sklidnění dopravy a na několika vybraných místech by se měla začít v příštím roce kontrolovat rychlost. Místo starosta Kortiš informoval, že nová technologie do Litomyšlské kompostárny je již na místě a oficiální předání městu proběhne v polovině listopadu. Nová kompostárna bude sloužit celému mikroregionu. Pro rok 2016 se zavádějí změny v pravidlech pro poskytování dotací. Město už 1. listopadu vyhlásilo několik dotačních programů s termínem pro podání do konce ledna příštího roku. Přesněji se budou posuzovat nejen formální náležitosti žádostí, ale i věcný obsah a rozpočet akcí to, jestli jsou žadatelé schopni získat zdroje na své financování i jinde, to, jestli ta kulturní akce má nějaký dopad na cestovní ruch. Budeme posuzovat i dosavadní činnost žadatele, protože to je také pro nás podstatné. Letošní adventní neděle v Litomyšli mají název Andělské a pro každou z nich je připraven program na celý den. První připadá na 29. listopad a již od časného rána bude na zámeckém návrší adventní trh. Uskuteční se mše svatá, zapálení první adventní svíce, koncert řady hudebních skupin a v 17 hodin proběhne rozsvícení vánočního stromu před chrámem nalezení svatého kříže. Od soboty 7. listopadu probíhá v zámeckém sklepení výstava tradičních vánočních ozdob. Děti i dospělí si mohou také zkusit nazdobit skleněné koule. Výstava je otevřena vždy o víkendech až do 20. prosince, kromě 5. a 6. prosince. Tehdy totiž zámecké sklepení propadne moci pekelné. Letos hrajeme zatím 38 scének, pokud bude velký zájem, tak ještě přidáme. 1. listopadu jsme tedy spustili rezervační systém, už pět ráno začaly chodit první rezervace. V tuhle chviličku máme přes 120 rezervací, což je 55 kapacity zarezervováno a děláme to tak, že na každou scénku je možnost, aby přišlo 30 návštěvníků, z toho 24 míst je možno rezervovat na webu. Zámecké návrší představilo nový web s uceleným výčtem informací na jednom místě. Lze zde najít například přehled všech aktivit, včetně otvíracích dob veškerých institucí, které lze na zámeckém návrší navštívit. Nechybí kalendář akcí a nabídky pronájmu prostor. Teďka nebyla možnost na jednom místě najít, co se všechno na zámeckém návrši nabízí. Vlastně, řekl bych, že to je historicky poprvé, kdy na jednom místě. Můžete najít, co je k dispozici. A celý ten web je postavený trošičku jako e-shop, že vy si můžete procházet ty jednotlivé prostory. Přehlídka nejlepších filmů o zimní adrenalinové zábavě se během listopadu a prosince rozjede do více jak 200 českých a slovenských měst. A hostit ji bude i Litomyšl, kam přijede Robin Kaleta, hlavní představitel jednoho z filmů. Snow Film Fest bude v Litomyšli probíhat 2. prosince ve středu od 7 hodin v prostorách zámeckého pivovaru. Je to vlastně takové pokračování expediční kamery, kterou jsme vám nabídli na jaře. Robin Kaleta je známý český freerider, je známý takovými divokými projekty, jako je třeba Seskok do Macuchy. Regionální muzeum v Litomyšli nachystalo od 21. listopadu interaktivní výstavu s názvem Zmatené peníze. Vypovídat bude o zmarcích ve financování států zapojených do první světové války. 11. prosince se pak v regionálním muzeu otevírá výstava s názvem Litomyšl na ledě, věnovaná 80 letům hokeje v Litomyšli. Myslím si, že to je velmi zajímavé téma a díky spoustě nadšenců z řad hokejistů, z příznivců hokeje, bývalých hráčů, fanklubů, tak se nám podařilo získat opravdu velké množství materiálu, ať jsou to fotografie, ať jsou to různé dokumenty. Od 7. listopadu až do konce ledna roku 2016 je možné v městské galerii Litomyšl v domě u rytířů navštívit výstavu Arnold Bartůněk, komorní sochy a kresby. Poslední pozvánka tiskové konference tentokrát patřila charitativní akci Hudba pomáhá. Součástí tohoto benefičního festivalu jsou vánoční koncerty místních hudebních skupin a jeden z nich proběhne v zámecké jízdárně v Litomyšli 13. prosince. Letošní ročník navíc pomáhá přímo jednomu litomyšlskému dítěti. Vojta Vrchota trpí dětskou mozkovou obrnou, která postihuje v jeho případě všechny čtyři končetiny a přibrala k sobě ještě další podružná onemocnění, jako je třeba zraková vada nebo epilepsie. Pro Vojtu to znamená, že je vlastně upoután na vozík a neobejde se bez cizí pomoci. Vítěžek z koncertu bude tady poskytnut na financování léčebných terapií právě Vojtovi Vrchotovi z Litomyšle.